Pracuji jako vedoucí nutriční terapeutka v Praze ve Všeobecné fakultní nemocnici na Karlově náměstí. V tomto oboru pracuji již přes 20 let. Je to práce, která mě velmi baví a zabývám se výživou jak nemocných pacientů, tak i zdravých lidí. V současné době jsem členem projektového týmu Aproxima, kde se budeme snažit vytvořit zdravé a fit menu pro vás, aby vám nejenom chutnalo, ale abychom vám pomohli udělat krok ke zdravé výživě. Zdravá výživa je pojem, kterým se zabývá mnoho odborníků, ale i mnoho neodborníků. Jsou to informace, s kterými se setkáváme na internetu, ale i v médiích a někdy je velmi těžké se v tom orientovat, co to opravdu zdravá strava je. Velmi důležitou součástí zdravé stravy je dodržování určitého režimu, jednak časového režimu, ale dodržování i správné skladby výživy. Do zdravé výživy nepatří jenom hubnutí. Zdravá strava by měla být součástí zdravého životního stylu. Stravovat se v trojsměnném provozu je velmi složité a je to složité pro celý zdravotní stav i životní styl toho člověka a proto se naše firma snaží takovým lidem pomoci a vytvořili jsme takové fit menu, aby se člověku dobře pracovalo, aby se dobře cítil a aby to bylo i takovým návodem potom do jeho dalšího života, aby věděl, jak se má i dále stravovat. Mou úlohou v tomto projektu je jednak příprava zdravých a vyvážených jídel, které budou obsahovat dostatečné množství bílkovin, tuků i sacharidů, ukázat, že i zdravá strava může být chutná, dobrá. Dále vám ukážeme, jak se máte i doma stravovat tak, abyste měli nutričně a komplexně vyvážené jídlo po celý den. V našich jídelníčcích nebudeme hledět tolik na množství celého jídla, ale na to, aby ta strava byla vyvážená, aby bude obsahovat i potraviny, na které nejste tolik zvyklí, ale jsou to potraviny, které jsou velmi zdravé a které dodávají mnoho energie a výživných látek. Naším cílem je vzdělávání zákazníků, ale i podpora dodržování zásad zdravé výživy. Připravili jsme webové stránky, kde je mnoho užitečných informací a rád. Informace lze najít i na našich facebookových stránkách. Naše webová stránka se jmenuje aproxima.sk a velkým pomocníkem je určitě i mobilní aplikace, kterou můžete využít. Zajistili jsme pro vás i bezplatné měření tělesných tuků a vůbec tělesných hodnot na profesionální přístroji. Náš fit jídelníček vám přináší nutričně vyvážené menu, přináší vám jídelníček, který je vyroben z kvalitních surovin a který je ještě přitom chutný. Takže vám přejeme, abyste byli s naší stravou spokojení a aby se náš jídelníček stal součástí vašeho nového, zdravého životního stylu.